Milí přátelé, vážené dámy a pánové, vítám vás na svém profilu. Musím zcela odmítnout vyjádření dánského expremiéra a bývalého generálního tajemníka NATO Andersa Rasmussena, který řekl, že, cituji, svět potřebuje četníka a je potřeba, aby tímto četníkem byly USA. Konec citátu. Rozhodně si nemyslím, že to nejlepší pro nás je americký protektorát. Je to pro mě zcela nepřijatelný názor, že národní státy se mají vzdát suverenity ve prospěch americké administrativy a ty, kdo se nepodvolí, je třeba ekonomicky i vojensky terorizovat, tak jak to USA praktikovali po 200 staletí v Latinské Americe, tak jako to dnes praktikují globálně za pomoci evropských loutkových vlád. Co si o těchto tématech myslíte vy? Napište mi do komentářů. A jestli se mnou souhlasíte, prosím, sdílejte všem vašim přátelům, aby se dozvěděli informace, které nezaznívají v českých zmanipulovaných a prolhaných médiích. A já vám děkuji, že se naštívili můj profil a přeji, ať se vám ve všem krásně daří. Mějte se hezky a držme spolu.